Takže čau, vítejte u takového představovacího dílu. Já jsem Míra, Frťa 09, různým přezdívkám. To vás asi nemusí zajímat. A vlastně tady to je společný channel můj a Jebiho. Nevím, jestli natočil představovací díl první on nebo já, tak pokud ještě nenatočil, tak aspoň víte, koho můžete čekat. No a oba dva máme už jakoby svůj vlastní channel. No ale jako rozhodli jsme se, že budeme spolupracovat spolu, jsme kamarádi, známe se už dlouho. No a co budeme natáčet? Tak budeme natáčet Minecraft, to si myslím, že je asi jasný, že teď vlastně natáčí skoro každý. Něco málo lidí se na to kouká. Takže tam bude Minecraft, ať už to budou tutoriály nebo cokoliv jiného. Pak tady bude speciální pořad, který je převedený ode mě, vlastně hodně věcí je převedených ode mě, ale tak nějak jsme se tady včera dohodli, jak to všechno bude. No a další teda ten pořad bude Noob Skill, tak co to asi bude? Bude to vlastně pořad, ve kterým budu asi nejspíš jenom já hrát nějakou hru, ale jenom jednou, jo? Vždycky bude z rozdílné hry jenom jedno video, nebude to jako let's play, že třeba řekněme na Crysis bude 20 dílů, ne, bude jenom jeden, potom třeba bude na dvojku, nebo potom bude na Call of Duty a takhle dál. No potom další bude pořad, který ještě ani nemáme pojmenovaný, nejspíš to budou jako celkové let's play a budou tam vlastně videa ze všech možných her, který prostě hrajeme, třeba těch, řekněme, 20 dílů, nebo dokud nás to neomrzí. Třeba já tam teď budu mít WoWko, World of Warcraft, Cataclysm, a pokud tam budu říkat, že tady to je jakoby pořád čistě jenom z toho levovka, tak není, jo, protože já tam teď budu nahrávat, respektive budu nahrávat videa, který mám i na tom svým channelu starým, tak abyste se nedivili, tak když tady něco budu říkat, něco, čemu nebudete rozumět, nebo že to budou nějaký blbosti, tak tím myslím, ten je můj předchozí channel. No a další budou tolky. Tolky budeme dělat s Jebim, budou to tematický tolky, ve kterých se budeme bavit o všem. No, můžete nám psát prostě nějaký témata, o kterých bychom se mohli bavit, o kterých by vás třeba zajímaly, jako na ně náš názor, tak se můžete samozřejmě ptát a my vám rádi odpovíme a budeme to jako rozebírat a tak dále a tak dále. Tady ten pořad, tak ten bude vycházet každou neděli, nebo aspoň pokusíme, aby vycházel. Pokud jste jako něco slyšeli, tak tyko na mě volala mamka. No a to je asi všechno, co jsem vám chtěl říct. Tak doufám, že se na nás budete koukat. No, takže čau.